A si musím dát nějakou dobrotu čete, já to nedám jak. Já potřebuji co dobrýho. Já vím, že, že z té už mám na cukr utrum. Tyhle to je takových malých. Já to samozřejmě všechno sežeru, protože já strašně nesnáším, když nějaký jídlo prostě projde. Je mi to škoda strašná něco nesníst. A okay. Máme si něco malinkatýho. Tady tenhle milky bar. To vypadá jako tenká zdravá mlečná svačinka. 88, awesome, že 88 awesome things to do. Open camera scan the code. No, I don't think so. Milky bar, bílá čokoláda bílá čokoláda obsahuje zeleninový tuk. Počkej, co? Cože? Bílá čokoláda je bílá kvůli tomu, že to je, do té čokolády je přidaný zeleninový tuk. Aha, takže bílá čokoláda je zdravá vlastně. Jo, kámo, ty vole, to je nějaký malý kovboj tak bílej, že nemá ani žádný rysy, já si ho teď strčím do huby. Hmm. Už to je dobré, já miluji bílou čokoládu. Oh. Jo. Já to také, by ně v kontexte docela pepela v Globersko, já o chvíli jdem, můžeš chvíli jít za mojho bobra. Ještě. Neboj, neboj, použiju tvého bobra v bitvě Globersko, neboj. Hnedka, vydrž, vydrž, hnedka ho tam dám. Na první místo toho bobra. Tak, Pokémon. Lobersko, swap. Tak, Lobersko bude do bitvy. Tak. Můj tatínek mi dá nějaký pokémony, první to vyhraju za mě, jo jo, koupím. Tak, Youngster Tyler. Jako vážně. <laughs> to jsem dělal já no, to jsem byl já. Když jsem nasral toho kamaráda. A dělal jsem mu to Medikarp, Medikarp, Medikarp. <laughs> no jedím se, že jsi mi rozjebal hlavu za to. Okej. Okay. Rozbij mu hubu, Globersko, pojď bojuj bobře ten <tíží> Magic jste nic nedělá, to je hovnu, on jenom, jenom cáká. Akorát ten twist je v tom, že on evolvuje v Garadose, což je prostě velký mýtický červ, prasácký. Do toho globerskou odejmu. On jenom stříká. No, ty vole, jeho ten otec asi nesnáší toho kluka, si udal Magikarpa. Tak jako všechno, jo, ty zůstal od Fortra jenom Magikarpa. Ty vole nejhorší otec na světě. To je jak kdyby zdal svým synovi uh, pistoli a řekl, že se ubrání, když půjde do temné uličky ve dvě ráno. A pak ten syn zjistil, že ta pistole je jenom stříkací. Jaha, on má dalšího, ok, má ptáka ještě, tak to jo, tak to pak jo. Já tam nechám Lgoberska. že se jí postavu in-game převlíkat, samozřejmě tak, aby přitom nebyla vidět slepčená. Ano, prej jo, prej můžu měnit vzhled, no. což bych asi rád udělal, protože mě roz... nerozstiluje. Nerozstiluje mě to, je, mě to znepokojuje, že tak mladá dívka má tak krátkou suknici. Jestli vlastně už to video, co jsem ti poslal do Nate, tu recenzi na nejhorší hru, je to asi jen zpátky, i mě zajímá tvé reakce, nebo si to už viděl. Adamaši, vzhledem k tomu, že to video je dlouhý, tak se nechávám na Indy, jo. Na Indy, kde budu mít víc času reagovat na videa. Což vzhledem k tomu, jak jsem poslední dobou za prázdný, není uh, tak často. Ale mám to uložený, no, až budu prostě hledat něco na reakce, tak uh, na to třeba dojde čas, no tak sleduji v kanál, většinou, když na nějaký video zareaguju, tak to tam hodí. Ok. Kurva! Já to nechápu, proč si řekli při stvoření pokem, že udělají už se s a pak vidím který je OP. Protože to je originál, to je prostě super. Mně se to líbí. Prostě udělali Pokémona, o kterým si lidi říkali, Ježíš má na k hovru, to vůbec nebudu prostě používat, jo. Ale když to vylevili a vyevolvovali, tak zjistili, že je to prostě to, co se mi líbí, to je... Magikarp je... Prostě... Ukázka dobrého herního designu. Co jsem to chtěl? A už ani nevím, jdeme dál. Já bych někoho chytit, tady spoustu zájemců. Aha, no tebe ne zrovna. Tebe ne. Fuj vole. Zalez, zalez, do keře zase, nemám zájem. Mohl bych být Magikar, prosím, to bych musel nějakýho chytit k sozi. No to fóně nenechá zdrhnout. To je zmrt. Jako můžu, můžu tady do vody a chytit něco, no. Jak se to dělá? Back. Ok, z map. Já se si chtěl koupit, jak stará je, no. Pavlínka, playtime. Adventure started. Tam není nic. Flip to back. Ne, tam není, kolik je let. Takže jí může být klidně i 20. Jo, to je, asi to nechávají na tvoji fantazii, kolik je. Radši nechytaj ty samé pokémony dokola? No nechytám, že jo? To, to, zdrhám, když je potkám. Old Rod, tady. Už je sajtem. Pavlínka, d. Aha. The fuck? Co ti jebe? Použij to. Takže... To, Cože? Asi se měl poslouchat ten tutoriál. Já jsem zmatený. Dej si registr na ten rod. Dobrý song, ty vado. To je registr. A jo, takhle. No, to je užitečný, no. Podle Vicky je 14 let. Ty vole, kurva. To není moc dobrý, no. Počkej, začne táta a pruce ohne. Aha. What? Not even enabled. Unlucky. Co je chytit Magikarpa, no, když někdo se být Magikarp. Vole, já to seru. Já to seru, ty vole, tady to není nic, žádný Pokémon. Ty pamatujete si asi na takovou velkou knížku, takový... Takový prostě velkou příručku, to bylo tak strašně super. Zde i tyhle herní knížky měl strašně rád. Je šance, že se ukáže, vykřičíka v ten moment zatáhneš. Aha. Na vykřičík musím čekat, jo. Budu čekat dlouho asi, no. Ty vole. Ok, ne, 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 jako ir, knížka. Ten, co měl byl na poké, byl vždycky za borce. jo, no. Ok, Dex, do des existují. To no, jo, ale v té době nebyly webové page. V té době internet neexistoval pomalu. Skoro. Budou s vás roboti. Normálně budou s vás pohledat a aspoň. Ty ty vole, vole daj, voxy, OK. Jsi ve frontě, čověče. Já mám vůbec pokémony, posíláte do a já nemám pokémony. Do prdela to prcám tady nejsou žádný pokémony, tyhle vody jsou mrtví. On je tam. Nalili stejný chemikály jak do bečvy. Aha. Oho! Shinx ty vole, ok. Dobrý, kdo je na řadě vůbec? Poslední byl Evžen, že? Tak co je další? Kurva, ten křeček ten křiček nemá s to úplně na jako... Globersko není úplně happy z něj. Ok, oh, děkuji za... Za dva diváky? <laughs> How old is Dawn? Kdo je Dawn? Dawn je ten jenom Pokémon coordinator who travels with Ash and Brock in Sinoch. Ježišmarja. A tak to je ta z toho seriálu, ne? Jo, ona vypadá podobně jak ta z toho seriálu. Do prdele. Oni by fakt 10, já se poseru. A rozdá si to Ash z Dawn, teda jako, jestli ji potom má rád. Glo Globersko nechci být, nechci být knockoutovaný, o kurva. Ty vole. Takový Sigma pohled. Já ho radši svapnu chudáka. Já nemám vůbec žádný counter na ty bleskový. Co já nechci tam? Pokémon, swap. Dáme tam Evžena. Každá postava ze seriálu je původně ze hry. Jo ja, to je pravda, Borky taky ze hry no. Ale že tady jako hraju přímo za tu don. Ještě je asi asexuál. <laughs> tak není každý v desetiletek letech asexuál. To je zase berser, kdo to tam furt dává. Ty To je tak Se struggle bug. Dobrý den. Aha, pěkně ty vole. A ještě musíš co? Útok? Ne. Útok, je, rychlost útoku. Uváky, neváky, děkuji ti za pět měsíců, úžasný nejk, děkuji. To je hlavně ten meme song, že jo? Silence, Venge. I don't wish to be horny anymore. I just wish to be happy. I don't want to be horny anymore. I just wish to be happy. A půl noci eulu. Já, já, bych si klidně koupil další rol, že jo, klidně bych si ten topulnu znova koupil bych si to, nemám s tím problém, ale mě to prostě si domí nedovolí. Za nějaký anime ty pinky utrácet peníze od mých fanoušků. No je i peníze spoustu, který jsem si vydělal tím, že se vám strkal komerční produkty, jo, ale i tak se cítím blbě. Nechtěl si ho chytit, proč si ho porazil? Asi se přestanu soustředit občas, ale co sorry, no, to jsem kokot koko, přestal jsem nad tím přemýšlet, protože se se soustředit, je to tady hodně, mám roztroušenou pozornost, koukám do chatu, přemýšlím nad Julou, kterou jsem si nevytál, poslouchám písničky. Pak zapomenu, co dělám. Je to... na hovno. Omlouvám se, budu chodit v té trávě, dokud ho nepotkám znova, no. Budu muset, bohužel. Ježíš, tohle je kobadu. badu! Toho si... To si... počkej, ten je z druhé generace, myslím, ne? není z druhý generace. Myslím, že ne. A myslím, že jsem ho viděl v Pokémon GO, že se mi líbil strašně. A ty stehna, co? Jedno Jula má luxusní stehna, ještě ty, ty, pásky, jak to tam zmačká, jak to přetejká, ty to je fetiš. To je fetiš, proto to tam je tak detailní, ty ten model se fakt prohejbá pod těma páskama. Že ti Číňani vědí, ty vole. To je hustý. co je prostě... Pořádná lahůdka. Petře, tím byl jeho Evolve a v téhle přidali pre-evoluci. Aha, aha. Počkej, tohle, tohle je, tohle je to, já si myslím, že tohle je třetí generace. Lobersko, běž zpátky. Je to japonská hra, tak i ti neříkáme polský streamere, da fuck. Dončo si pamatám, nic nebylo a potom někoho poboskal, ale synu určitě ne, toto je oblast syno, pokud já vím, bylo to alebo po Black and White. Takže desetiletý kluk někoho políbil, jo? To je skino. no. To mě, to mě seré, že prostě ty postavičky mají třeba miliard dílů, ale neprogresujou. Podobně podle mě v Naruto udělalo dobře, že prostě ty postavičky tam fakt jako postupem toho času se mění. Ta, ta paralýza to mě mrdá. Opováž se být paralizovaný, ty sráči. Aha, ok. Ty je strašně silný ten badu. Tohle je čtvrtá generace, aha. Počkej, tak co je třetí generace? Já jsem asi hrál na posled třetí generaci. já jsem asi, asi nakonec hrál třetí generaci. Na emulátoru. Protože si pamatuju, že tam byli úplně na kokot pokémoni ze začátku, že se si nemohl vybrat. Počkej. Třetí generace... Per generation poké... starter Pokémon. Jo, jo, tam je to kuře. Tam je to kuře pochcaný. No jasně. A to kuře vypadá úplně hnusně, když se evolvuje. Yep. Filvex level 10. Okay. Tf Blaziken je top, KFC, no to jo, no. Druhý Dom byla Best Friends Ashen, byla jediná holka, která dala pusy i na pusu a to byla Serena, to byla šestá generace asi tak kolem roku 2014, to by komunita slaví hashtag Amor, Amor Shipping Day, aha, aha. Serena jo, jak vypadá Serena, Aha Jo já tam je buď to Buď to s dlouhýma vlasama nebo s a to se dá, byla s Ty pičo ty fanarty, v tefaj, tam lezou kalhotky Pičo tady leze cecek kurva, to bych nemohl ani odstreamovat Jsou fakt hovada, to je neskutečný, fakt to je Hruza tohleto Strašný uchylové Holka, co dá desetiletýmu klukovému pusu, ty ho tam vytahuje na mě prstí dvorce. Okay, já jdu hledat to modrý sráče. Obojí, ostříhala se tam. Proč by se ostříhala, to nerozumím. Já dlouhý a pojedný epizody si ostříhal změnila outfit, ten černočervený je herní. Aha. Se ostříhá jo Hanka z Arku, se nasrala, nebo co? Neříkej, jestli ti to nelíbilo. Ne, ne, ne nelíbilo, samozřejmě, že ne, ty vody to není ani dospělý. Fakt, prostě to je... To je podobný level jako s, v Simpsonovi. Porno ze Simsnu prostě. Hej, já je mám paralyzovaný v oba, se jim to přesunulo z bitvy na bitvu, tak jebe. What the fuck? Okej, okay, Evžene. Evžene, seš... Pojď tady. Pojď, Pojď to vyřídit se svým bráchou. Rozvím mu hubu. Pokémon má 1k hentai mangy. Neříkej mi, že tam šoustají s Pokémona má. prosím. Ne, ne, já nechci to vědět. Nechci to vědět. Anonymní okno. Jako většinou jsou to ty, ty, ty trenérky, no ale. Negooglete to, děti, ale tak jako. Kurva, on neví, když ty děti nespí. Běžte spát, haranti! On dělí, jdete do školy vole. Budete chtít spát, pak vy se vyspíte 4 hodiny a. Budete mít volky slíčený mozky kurva, no, já už ho nepotkám. Děti, ty, Ježíš má, to, že řeknu, běžte spát děti, tak to neznamená, že označují vše, všechny jako děti. To je, to je přesně ono. To je důvod, proč nikdy nesmím být negativní na chat, nebo nadávat na někoho v chatu. Načet chat obecně, protože všichni i ti, kterých se to netýká, tak si to vezmou osobně. Já prostě já musím zavést nějakou policy, že když vynadám chatu, tak prostě začnu giftovat saby. Ježíš, mám mě je paralizovaný. A tam musím strčit jako jiného globerska, už dojel ty Jestli tak nepůjdou, protože jsou v karanténě. No tak jestli jsou v karanténě, tak asi můžou honit nad Pokémonem Hentajem, no, whatever. Ale když tak, to, když tak jste to neobjevili na herdinovém streamu, jo. Nejlepší bylo, že doslova nikdo nikdy nevěděl, jak se poke oni hrajou, takže jsme si pravidla vždycky vymýšleli. Aha, no to bylo, to bylo nejlepší na těch hrách předtím. Jsi prostě nevěděl, jako musel si to zjistit, musel si to říct někým, musel si to najít v časopise, jaký dál. To bylo best. No já si, že už ho nenajdu nikdy. Já, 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 já budu předtím zdrhat. Trvá strašně dlouho, zvlášť když tady ten paralizovaný nemohoucí globersko bobr. Nemůže hrát, já ho vyměním. Já, já, ho vyměním, ono stejně jako nejlepší alternativa je to, že ho tam dám a chcípne instantně. Tak dáme tam ještě, ať zažije tak nějakou akci. Války s kartičkami, jo, no. My jsme měli magicy. Ty jsme měli magiky jako malí děti, jo, nějak ve druhé třídě, prostě můj spolužák přinesl magicy a my jsme s tím hráli válku. Jsme úplně srali na to, co tam je napsaný, protože jsme neuměli anglicky, ale prostě hráli jsme válku podle toho, jaký měli čísla, tak to jsme dělali se spousta věcma. Myslím, že to mělo nějaký sofistikovaný pravidla, my jenom jo, jo, ten má větší útok, než tenhle, než tenhle má větší útok, takže si ho beru. No, hurá. Buď samec, prosím, buď samec, buď samec. Holku nikomu neprodám. Prosím. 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 Nice, je to samec, ty vole. Sigma mail. Dokud mám svoje HP, tak ho dostaneme XP. Aha, takže když je ten Pokémon Fade nutej, tak nedostává ty sdílený XP, jo? Má tu lepší ability, pak má. I jo, takže... Jakože tam Shock, jo? Super efektiv, hm. Tak teď už ho chytím, teď už vnímám. Na, nebo jak byly takové karty s automatem, tam byly napsané technické parametry, max rychlost váha tak dále, tak když vybral parametr a kdo měl větší, tak bral kartičky. Jo, přesně, přesně. Přesně, a to nebylo jen s aut. No vlastně jo, byly to auta, ty vole. To jsem hrál tady s kamarádem z ulice, si pamatuju, ty to je, jak kdyby to bylo včera, úplně si dokážu vybavit ten pokoj, kde jsem seděl. To, co? A taky jsme s ním hráli videohry, čověče. beru. Jo, on exkluzi byl na řadě, že jo. OK. No, tak tenhle, tenhle nějak byl k sozi. Je k sozi. Další na řadě je Joink uh, 11, pak je Master, ne, Master ne, Grigas ne, Daybox je potom na řadě. Tak se ty chytnu hodně, no. Tak. Napíšu to přesně, jak máš ten Twitchnik. Tak. Vůbec jsme nerešili něco jako energie a pod, prostě toto je oheň, toto je tráva, si vhají a šli jsme. No jasně no. Bylo moc složitý na ty děcka. Ty vole, nějaká černá díra. A the fuck? Počkej, pojď se mnou bojovat ty, ty lamo. Aha. Aha. Takže už jsme tady jako jo, už jsme tady. Do toho svého pokémona musím naučit rozmlacování šutru jo. Je to úplně divný, jak je to rozostřený, to okolí. Nevím, jestli je dobrý take. Jestli to je dobrý touch. To šilhaj oči. Co mám udělat dřív overlay nebo donate systém? spíš overlay, Franto, jako já nevím, jestli chci s donate systémem přejít někam jinam. Podle mě to není jen tak, to jo. Mít stejný systém jako stream Element co tak. Počkej, takže mi chceš říct, že tady jsem byl úplně zbytečně, že jsem měl jít ty nudy. Ty vole. Ježíš, Bugstrix. Hej, Pavlínko, řekni že si trochu zesílá. Já? Musíš se vůbec ptát? Samozřejmě, že jsem silnější. Pojď, pojďme si to rozdat, Pavlíko! O oh, můj bože. Ježíš Maria. Prosím tě, Baxi. Ty vole, Bugstrix má taky toho ptáka. Wow, ty seš frajer. Počkej, já jsem si nehýlnul ty Pokémony. Oh shit. A můj Pokémon má větší level. Wink attack, tak pojď. Jo, píčo. Jo, zařvi si, no. To ti pomůže. Určitě s tím sníženým útokem tě neodceru. Moc si nemyslí, ale jo, myslím si, tady máš, vole. Boom. Zár tady, Pavle tady agro v Ahoj Vojto, čau čau. Jsem privilegovaný díl, za suba. A ta není útok, ale jako pasivka v třeba u Shinx se má zmenšený že během vyhozí na bojiště, což může být broken. Počkej, to je všechno, co máš, Bugstrixy! No to za každý dostanu XP. Jo, aha. Jo, to je ten turtvik, už jsem myslel, že ho ztratil někde. Na Turtwig, aby se hodilo něco výho, ale to nemám. Oni ho tam dávat nebudu, ho budu zalejvat, takže Evžen bude. Jsme taky hráli podle čísel, potom tam měli chápci ty fake pokémony z 1000 HP a tak. Aha, aha. Jo, ty pokémoní kartičky to už jako... To už jsme hráli. Jo, ještě takový ty samolepky, pamatujete si to? Takový ty čtverečky, jak jste dával do těch alep. To u nás bylo strašně trendy. Já teď si nevě, nejsem jistý, jak jsou... Jak fungují listy na brouky. Super efektiv. Aha! Brouci žerou listy. To mám ještě doma, to já ne, no. To no, možná někde to je, no. Na travní jsou ptáci zrovna top, naopak vodní úplně na piču. No jasně, ho zaléváš, no. To nebude bude donate systém lehčí, protože uplat viska to může použít službu třetí strany stejně jako stream elements. A. to bych musel propojovat se všema těma službama, víš co? Víš jaký straní by to bylo? Bych musel propojit prostě prostě se službou, co bere kreditky, s Paypalem, s těma všema ostatníma, s Bitcoinama, fakt to bych, na, to bych frontu. Myslím, že to nestojí za to, za to jedno procento, co si z toho Stream Elements bere. Fun fact, pokémonní komunita je jedna z nejtoxičtějších komunit. Jo, jako viděl jsem na Twitteru no, že v Americe nejvíc hejtěj uh, tu firmu, co dělá pokémony. Ale zatím nej, to, toxic, co jsem viděl, tak je Genshin komunita. Ti fakti jsou ubrečení jak prasa. ještě u free-to-play hry. To je ještě extrémní, jo? že oni prostě si stěžují na free to play hru. Že jim nedává víc věcí zadarmo. Tak jako wtf. Niantek? Niantek není ta Pokémon Company. Niantek je ti, co dělají Pokémon Go. To se stalo, já prohrál? <laughs> ne, asi. Co, jak jakože jsem prohrál? No tak teda, tak to je dost, to je naposled, co jsem kdy prohrál. Budu nejlepší trenér na světě a ty to víš. Nejdřív, co udělám, tak půjdu uh, do Oreburg uh, Pokémon Gymu. Zesílím jenom proto, totálně. OK, vím. běž, Boxy. Myslíš Game Freak? Jo jo, Game Freak, to je ono. Přesně tak, Game Freak, to nejvíc hejtěj v a Kanadě i v Americe, podle Twitteru. Aha, tak to nic. Jak je možné, že nebudu na řadě, já myslím, že jsme se domluvili. A jo, tak promiň, master, promiň, já, já si to nepamatuju. Oni prosím vás, nekupujte si to dobře, protože v té frontě je vás tolik a nenachází nový Pokémony. Ježíš Maria, děcko vole. Jsem plný síla energie díky mému Pokémonovi. Já bych řekl, že to je tím mladým spíš, no, ale. Jak chceš? Jak myslíš? Jo, kvůli Bobrovi jsi plný síla a energie. No, mě teď Bobři vždycky taky nabudí pořádně. Ty vole, snad zajebe křeček. A ah, kurva, dobrý, v pohodě, no, tak eš nedostane XP, ale to nevadí, on už určitě šel spát. Určitě šel spát. Dáme tam Evžena, nebo dáme tam Filvexe. Co je, vole, co to. F? Co se děje? Ha? Co se... Kam se se to dostal? Aha. Jsem tu furt do prdele. Nebo já ti, já ti to, nejsi mrtvý, já tě, ne, tě vylečím. Otrgan. Jo, jo, dej si, dej si bublinu, to ti pomůže. Doporučuji si najít nějakou tabulku, které se vyznáš třeba hlavní silný vůči Waterground a Rock, jsou slavý vůči Flying Bug, Ice of Fire. Já si to pamatuju docela. Já si to pamatuju, já jsem to fakt jako žral tyhle ty hry. Třeba voda je dobrá na šutr z nějakého důvodu, protože jako voda mele šutry. Jo, no, strašně kreativní. A šutr je dobrý. Na... země je dobrá na šutr. Ne, země je dobrá na elektriku. A šutr taky, protože uzemňuje elektriku. No těch elementů strašně hodně která tě bavila nejvíc jako hra. Uh, já, jsem, já jsem hrál jenom první dvě generace a pak uh, tu třetí na emulátoru. A to se nedohrál, no, takže přirozeně mě nejvíc bavil Pokémon Crystal. A se si šenty? Dobrý den. Dej, počkej. Dobrý den, Vagmute, děkuji za Twitch Prime, vítej zpět. Skater Doom, taky vítám tě, děkuji moc. To je všechno, jo. Počkej, ty jsi zubatá, se si nevšim ani. Jsi někde ztratil, ne? Druhá generace měla skvělý pokémony, jo jo. Všechno tam bylo skvělý. Existuje vůbec nějaká pokémoní hra s gačou? Mně přijde, že to úplně říká o to. Podle mě pokém, oni měli ke gači vždycky nejblíž, co kdy jako bylo. Akorát nevím no, jako ta gača není ono, když prostě tam máš zvířata a ne prostě spořehoděný čubiny kreslený. Plnoletý, všechny plnoletý samozřejmě. Na mobilu toho je Tuny, na mobilu je Pokémon Masters. Tam si vyloženě puluješ jako z boxu Pokémon, jo? Pokémon kartičky jsou i gacha. True. True. Jsou true. Chceš odkaz, ty vado. Jako e klidně to můžeš poslat, no, nehrozí, že se na tom budu závislej. Našel jsem Pokébal, wow. Jsem privilegovaný Já samec! Já si myslím, že budu schopný tím projíždět rychleji, když si dám rychlej text. Change window. Aha. Já ho mohu obejít, ale jak chci expy. Já jsem pták. Ok, MMO emuluje všetky generace po generaci, protože já se jim Nintendo žalubu. Jak? Jak, to, jak se jim to povedlo? Ty slova mají Pokémon v, v, v názvu. Pokémon Unite se říká, že je nevím. Jo? Tak to taky nevím. Zase jeden Pokémon, jo? No. Cricket Hot? Maria. To jak kdyby... Víš, <laughs> e, e, eši. -e to <laughs> jak kdyby koktela. Super efektiv. Ano, ptáci žerou brouky. Takže lítací je super efektivní na brouky. Haha, <laughs> jedním zásahem <laughs> jsem ho ukončil. Kluka, ty ho ukončil jsem celou tvoji kariéru. A to ti je 10. Okej, okay. okay. Vilvek se naučil Charm. Aha. Se, se z něj klube a hry trochu, ne? Necháš třeba méně než Genshin a nepůl než špatný banner, ne? Pokémon Masters X. Aha. Ty vole, to vypadá jak Pokémoni, akorát si to tam půluješ teda, jo? Nebo jako vypadá to zajímavý no, naštěstí jsem takový uh, fanoušek Pokémon, abych se tím nechal půlnout. Jinak máme informace o Arkaneu, jo? Je tvůrce se nechal slyšet, že dobrá zpráva je, že jim nebude trvat ta uh, druhá sezóna. ZUBOT! Že jim ta druhá sezóna nebude trvat uh, podobně jak ta první, což je 6 let, ale že to nebude v roce 2022. Takže druhá sezóna Arkaneu nejdřív v roce 2023, no. Pokud to Omikron neskurví všechno. Tak, kdo bude zubat teda? Kdo je na řadě? Joink. Joink 11, tak snad ho nezajebu. Ty no jako nebudu na něj zlej, nebudu mu dát vinka, tak. Aha, ty pičo, kdybych dal ten vinka, tak, tak je mrtvej. Jej, seš můj zubate. To je první Pokémon z první generace, co vidím tady. Omikron incident, jako jo, no ty vole, já zrovna jdu na mečere, kde se, vše, se všema se tam obímám. Jako nechal jsem si respirátor, jo, ale... Nevím, jak moc si to pomůže. Když si vedle nich stoupám. Byl tam docela dost lidí, co ten respirátor neměli, no, docela hazardéři. A tak děti to snad ani mít nemusí. Boha jim netrvala první série 6 let, že se trvalo sjednocení univerzu a tak dále, nejen ten seriál. Jakože čekali na takové věci, než začali animovat, jo? Ano, je to. Tohle to je Joink, teda, jo. A tak jako asi je důvod, proč si tam dal tu jedenáctku, ne? Jestli je to tvůj rok narození, Joinku, přísahám Bohu vole že utratím toho zubata rovnou. Okej, okay, pojď bojovat. Zabírám si krebyho jako u Vojty, jsem tvůj top donator za poslední týden, příště si to zkontroluju. Wow! Zarejne, nemůžeš být můj top donator, když jsem mi nedal ani korunu na Julu. Ježíš Maria. Hoj, hrál jsi někdy hru Elder Scrolls Online, pokud je o co na to říkáš. No, já jsem hrál akorát tu základní hru, kdy to ještě nebylo populární, takže za mě to jako nenadchlo. Ale jako dobrý, no. Dobrý, jenom ten kombat mi přijde takový, že to nemá dopad, no. Možná ten audiovizuál. Ale hlavně se mi měly ty postavičky tam, to je fakt humus. Je to je ten samý problém jak u Genshinu, prostě tam není pořádný vole, pořádný fyzický vzhled, prostě ty, tam nemáš pořádný chlapa, tam máš všechny ty postavičky, ošklivý, ouský ramínka. Jo, to, to mě na tom vadilo, že ten můj válečník vypadal vole, jak kdyby měl na sobě mikinu. Úplně celou hru. Takový ty mikiny, který prostě mají texturu to, že jsou brnění, no. Že si to můžeš na sebe vzít, ale furt to nikdy nebude vypadat jako brnění. Takhle ty postavičky vypadaly. A ty shouldry ty vole, jak když flusné, no. I když, ne, když by mít klidně masivní shouldry a stejně z nějakého mi to vadilo. Jako tam strčíme. Kdo zabojuje. Kde je Pikachu? Nemáme ještě. Pikachu legendární mytický Pokémon. Jo, má ten Intimidate, to je docela drsný skill, no. Ty vole. Super efektiv. Já už smažu ptáka. Ty <laughs> vole, ten normální šikana. Ten normální šikana. Já se toho horku šikanoval. Jo, badu, jo. Jak <těk> <těk> jsi změnila tu poké příručku, nebyla to tahle, aspoň tuhle mám já. Oficiální příručka Pokémon. Ne, já jsem, já jsem měl takový, nebylo to pevný vázání, bylo to celý takový papírový, ale byl to fakt kurva tlustý. Not very effective, kurva. Ale Elek... Oni absorbují elektřinu, ti VTF. On je HP, ten hajzl, VTF. Vrať mi to. Co si bude hodně stronka kůl cool Pokémon. To věřím, no. To je takový náhradní Pikachu, že? Ty pičo, Troll despair mi Co si, co si dostal nespavost? Hm. To já taky po dnešním streamu, no. Herdin acquired insomnia, prostě v ten moment, co jsem to mi tam vylezl ten albedo. <tějí> jo, jo, kamarádský bitvy v pohodě. Pokémon Velká kniha. Pokémon Velká kniha. Uh, jo, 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 to co, to, co vylezlo první. To, co vylezlo první. Farid Dilmagani. To je ono. To je přesně ono, to je ta obálka. Velká kniha Pokémon představuje soupis informací o prvních 251 Pokémonet. Jo, jo. To, že Evžen už evolvuje, hovno. Co z něj bude? Oh, oh, ty pičo. Kudlanka nábožná. Jak má díra, ne? Ty volovny sensei totální. Kriketun. Počkej, jsou tady Aol Aolan verze. Můžu tady mít Aolan Raichua, protože to je ta nejvíc cute věc, co jsem v Pokémonech viděl. Právě vím, že prostě to je jenom jedna hra, ale vím, že Pokémon Go třeba je Aulan Raichu. Není a se zabiju. Počkej, proč je to, proč je to vadí, teď já to asi... Já to nebudu mainit. A můžeš si ho transfernout od někoho, kdo má Aulan verzi. Machop, ty vole. nejvíc ty shiny Alolan Raichu. Počkej, jaký je rozdíl mezi shiny Alolan Raichu a normálním Alolan Raichu. Počkej, to vygooglím. Shiny Alolan Raichu. Ježíš on, je, je takový hnědější, ty vole. <laughs> ty jo, jako, hej, mám chuť ho sníst normálně. Takový čokoládový úplně. Jo, přijdu s k srdci, líbí se mi, no. A jde se hned koukám a i Pokémon Go, ty pičo, se vlastně něco víc rare jako Alolan Raichu, si shiny Alolan Raichu. Alolan mění zled, shiny mění barvu, aha. Okay. Ale jako vypadá chutně prostě, vypadá jak čokoládová figurka. Ty já snad začnu hrát Pokémon GO znova, jenom abych si pořídil Shiny Alolan a Pokémon GO, Alolan Shiny, počkej, počkej, tady borec. Počkej, tady to někdo prodává za 20 dolarů, děláš si prdel? Děláš si prdel, co jsem to otevřel, tady prodávají ty Pokémony na Ebay normálně. What the fuck? Tak to asi jen tak neseženeš. Když to stojí 5 kilo. 454 korun. Za čokoládovýho rajčua. Nejíš proč Vojta vypnul stream? Netuším, netuším, nikdo nic neřek. Možná akorát, že Vojta skončil no, Jestli si smazal záznam, tak se to nedozvíme. Ale tak jako já nevím, jako klasika, prostě prohrál. Prohrál proti četu. mně se to stalo teďka hodněkrát. Tak hrať, já jsem moc pustil na to vypnout, no. Nebo spíš takhle, jako myslím si, že není fér, abych to vypí, vypínal kvůli pár mentálům, když prostě většina lidí se tam... Mě, mě, podporuje, jo, jenom prostě v ten daný moment se nevyjádřili. Ale hodněkrát je strašně těžký ovládnout emoce. Mně se líbí holčičí verze Pikachu. A fuck? Ty vole, bych skoro nepoznal, že to je holka. Akorát ty nejvocas, ne? To je divný, že holčičí Pikachu má větší ocas než kluk Pikachu, co to je jako? Co to má znamenat? Zítra má tu operaci, asi se chce vyspat. A jo, má zítra tu operaci. Tak hodně štěstí, Vojto, no. Jestli mě slyšíš. Pokémon Go je prý šance na Shiny Pokémona 1 k takže chápu ten ceník toho rajčů, a? Ty vole. A toho potkáš jenom... Toho, Alolan Raichu a toho potkáš jenom někde v džimu, ne? Nebo při eventu. Takže máš prostě šanci na to, že se objeví v eventu a pak ještě nakupit se ti, že to bude shiny. Ty pičo. To je ono, tak to je dobrý, to chceš. To abych si občas zapnul, no. V raidech, no jasně, no. Den z nebo sukou, pokud laky, ale platit si je zbytečný. No tak jasný, no, protože bych platil něco, co by mohl být můj dlouhodobý goal. Počkej, jo, bydův, ne, on to potahá. Ale na Raichu chvíli vejde k eventu, myslím, že byl v létě, mě zrovna padl. Já mám taky Alolan Raichu, já myslím. Ale, ale on může být čajný, může být takový čokoládový. Ty máš zlatý chat, jo, tak jako když je to učí a povídáme si, tak je to krása, no. Možná ty Pokémony zapnu ještě zítra. Dneska mě ten chat baví, fakt, že jo? Je to hodně henzo. No, tak, no, tak dobrý, no. Tak asi jako... Tak asi zase nikam nejdu, děkuji. úplně, jo. je. Děkuju, děkuju moc za hosty, i Děkuji, děkuju, děkuju moc, budu tady zase hodinu dali, super, děkuju, moc si toho vážím. Moc rád jsem tě viděl, Peťo. Akorát to bylo velice krátké, ty vadem jsme se ani domluvit. Já už tě chci vidět v reálu, Peťo. Se ti chce dotknout. Tak někdy BOTV, to je BOTV? A na to se napěnuju. To je zase jak ne? Na to se napijeme. Jo, já bych se rád napil, už jsem si vypil všechno tady. Hleda, že bych tady otevřel další dobrutku. Mám tady další Pepsi kolu. Nepoznám, odkud je. Pepsi kola. Japan kola. Aha, to je japonská pepsina. Ty oni mají na východě větší flašky, vlastně místo půl litru to jsou 600 ml. Jo, s tím souhlasím, půl litr to ti nestačí, no. Hej, ale oni tam jsou menší lidi, jo. Mají menší objem, ale přitom to je jejich litrovka určitě. <laughs> Jaké složení, jako? To má žádnou kalorickou tabulku, da fuk. Ty pičo, tak to je... Jako na pepsi kole 46 kalorií na 100 ml. Jo, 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 tak to je nic dietního, no. Hej, to pít, ne, nebudu to pít, nebudu to pít, je půlnoc, vole. Fakt, nedělej mi to, to je tohleto. Sparkling Sun Aha. Sparkling Sun Melon. Sangri sangaria. Uh... 16 kalorií na 100 gramů? 16 kalorií na 100 gramů, proč je to v gramech, ale. Jo, to, to je voda lepší, no, to je, je dětka, tak jo. Co to do prdele je? To nejde otevřít vůbec, čete? Ty vole, co? To chudá k žvejkačky, či to Tak melonový žvejkačky. Dobré. Dobré, na to, že to má třikrát mín kalorii, jak tady tohleto, tak je to hodně sladký. Hmm. Okay. Ty jsi docela nový trenér. tm 98. Jo, takže někdo mi bude moc rozbět šutry teďka, jo. Rock smash. OK. Aha, to můžu naučit jenom jednoho člověka, jo. Jeden moves up. a rock smash from your pocket. Jenom vám pokud will get of boulders on your path. Aha, takže už to nemusím učit nějakýho Pokémon, aby to smešnulo něco v cestě, jo? Jo, to je podle mě fajn, no, protože... Protože pak si byl nucený ty Pokémony nosit sebou. Aby si něco rozbil. Aby byl forsnutý do toho jednoho Pokémona, který si naučil ten Rock Smash. Já to mám jako... Hidden move, no však jo. Jeden moves, rock smash a nejde to nějak... ...my neříkej, to budu muset používat takhle. Aha. Nauč mojho Pokémona move, aha. Tak to je, to vidím na příplateček. Můžeš to používat, až dostaneš Gym Badge, ještě to nemůžeš použít. On říká, že to můžu použít v boji, až dostanu beč. Jo, challenge, budem se mlátit v jeskyni no. Kemper Curtis. Kemper. Teď mu se půjde ten zmáčnutím A, až ti to půjde po gymu. OK, dobře. Ale. To už bych mohl toho prvního Pokémona tam dát. Hm, to rovnou vyměním, ten mi ho usmaží. Dáme tam f a musíme zkusit jeho evoluci. Boj můžeš nyní mimo sobou až po Gym Battle. Aha, tak jsem to blbě pochopil, no. tyhle to znělo jak budík z Je ten Intimidate je OP as fuck. Fury Cutter? Ne? Jo, rozsekej ho. Ohohoho. Ty vole, Evženy je silný jak prase. Co to je za lítací omravence? To je... To je to... Samurajská kobylka. To říká nejlepší kraj Pokémona v historii. <laughs> Až tak, jo? Co to, to je? A. Ah, Geodude, vole, jo! Kdo bude Geodude, na koho to vychází? Geodude, Geodude bude Master CZ. Akorát je to samice, no. Geodude samice. Tak to je dobrý, má vyloženě prostě... To vejméně že to je dude, ale přitom je to girl nebinární geodud. To je vlastně binární, silně binární, v oboje po To se říká jak? Pansexuál. Aha, not very effective. No, kamení jsou odolní proti normálním útokům, no. Sigma mail, ne, Sigma mail je v samotář. Ušíte, jo, jo, já nechci. Vytvat pokébala, no. Okej. Okay. Tak pojď, jo, dude. nebudu čekat, až tam přijde nějaký chlapský ty vole, takhle vybíravý fakt nebudu. Tak pojď, vez mi tam. To nevadí. Jo, Master vždycky chtěl zkusit být žena. Zvlášť, že na co vypadá jak dude. The fuck. Ježíš Maria. <laughs> to je dobrý, ale. To je dobrá parodie. To okay. Jseš tam, Master, děkuji za resub. Já s kým to vyměníme. Do prdele. Tak Evžen už je vyevolvovaný, ne? Tak to vyměníme. Evžen půjde do, do krabice. Chci, že to je final form. To je od Peťana. Co to f? Ok, oni mají větší šanci na chycení pokud jsou pět. Pod po, level pět, aha. Můžeš použít můj rollout. Ok, Bobr skočil, v pohodě. Už tě tam dám. Bobr má novej útok, jo? Její jste mix fake, ne, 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 ne. Co Ty... no, to fakt, co to udělal? To je ta paralýza, to nesnáším. Je určitě, že to zůstane prostě na tom Pokémon. Rollout efektiv. Dobrý du. Anever, insomnia, paralizovaný, nespaví. Jo, pěkně. To nebylo tak dobrý, ale. WTF. Vůbec dneska to bylo docela underwhelming. Not gonna lie, ty vado, ani půlku mu to nedalo. Level 5 semenu. Počkej, proč ho použil znova? On mě neposlouchá. On je ztracenej. ta paralýza. Vole, co je? To je spíš ten rollout, že to pokračuje takhle. To mi připomíná, co mi to připomíná? To mi připomíná ty vole abilitu z Vovka. Tohle by měli hodně ve Vovku takovýhle ability, že to použil a on to... On to měl furt dokola. To je feature, je to se nejší každý, tady můžeš přečíst si co to dělá ty útoky. Aha, ok. Psajdak! Teda Psajdak. Ježíš, no, mě zakroutil voca a Globersko podlehl ty vole. Wow, cože? Pičo Globersko? Aha. On se točí furt, on se točí, on se točí! Dobrý jen. Master se se naučil leštění kamene, OK. Pousat, že děkuji za pět Nechci tam pustit tu verzi, která je z toho intra v arkaneu. to se mi strašně líbí. Právě jestli je plná verze. Hm. To v městě. Nazdar trenére. Jo, mám si dát beč, jasně. Okej. Okay. Takový divný. Ježíš Bugstrix. To je tvůj kamarád, vypadá docela těkavě a... <laughs> jo no, jo to jsi ty Pavlínko, už se se dostala, jsi vždycky, jako vždycky pomalá, jsi tak pomalá, že vůdce Jim už odešel. Říká, že musel jít i do dolů. Už mám ten odznak, takže mě to moc nesere, ale. Ok, takže mám jít dolů zpátky, nebo jak? To fuck, to v les. Hej, Pikachu! On má taky Pikachu a ty, vole, co ty za čuráka vole? Já chci toho Pikachu, a dej mi ho. Pikachu! Pikachu, Pikachu. Je divný, jak jedno je víc na hlas druhý je potichu. Můj bude super strong, tady věcmi. No tak voda kantruje kamen, no. Aha. Shiny Pikachu je sort of orange. Ty vás nikdy neviděl. Shiny Pikachu Aha. Zajímavý. Shiny Pikachu vypadá zlatý prostě. To je hustý. Takže mají do dolu, to je ten důl. City of Energy. Ještě jsem nešel sem, no. Aha. Vem ho a uteč. Hm. Tyhle hře nemůžu krást, jo, Mohl bych zajít do poké centra. Shiny Pikachu mají šedou koncovku na ocázku. Aha. Počkej. Nemá žádnou mi přijde. Shiny Eevee vypadá pěkně, to je ta, to je ta bílá. Jo. Když odejdeš všechny domy, tak můžeš vytradovat zajímavé pokémony. What the fuck? Jo tohle, tohle, Arcane intro. Extended no rap, ty pičo. To je ono, to je přesně ono. Jak se to tam dali tak rychle? Tohle je podle mě mnohem lepší jak originál. To je prostě pecka. Ty pičo, to je, to hituje jak svině. Má kolo, what the Aha. Další zemní chlapec. Zrovna na chlap. Jak bude dál ten rep, protože se tam vůbec nehodí, ne? Souhlasím. <totipra> to Počkat, kudy mám jít do toho dolu? Potkem můžu jít. Jo, tady je ten důl, aha. Ježíš Maria. Já už nechci zemního chlapce, dejte mi mačopa třeba. Serem na něj zdrháme. Ahoj Pavla, čete čus. Čus Adélo. Team Rocket Double Trouble Jo, takhle se toho Machop nechtěl ale Jo, oni tady makaj, jasně vole, jo Zotročujou ty Pokémony, proč ne? Ketnu jedu na Imagine Dragons do Prahy, to bude nejvíc Myslíš, že zahrajou enemy, jo? Já actually nevím, jak moc používají ty copyright songy, nebo ty songy na spolupráci. Ty vole, to je originál. Ale no tak. procentně zahrajou. Jo, no. Escape rope. Takže něco vezme ven, ne? Kurva. Jak se dostanu dál? Nedostanu. Asi proto mi to dál to lano, abych si ho hodil. Už to hráli live, aha. No to ale na eventu, kde vyloženě se to po nich chtělo, ne? Aha. What's the fucking point? Kde je ten trenér, kurva? Mám zubata. Nebo travuj. Už. Musí mi jeskyni, to je cíl. Ty vole, já, já, jsem introvert, já nerad mluvím s lidma. Uzáš s lidma, co mi nemůžou nic dělit. Tak fajn, dobře no. Potkal jsem tohle mačopa na cestě Aha, OK, takže ho můžu chytit tam, dobře, to je užitečný info. Proplížil jsem svýho poke. Jo, aha, dobrý, no. Tak to jsem fakt rád, že s ním sám, no. Bude vypadá, jak kdyby bojoval v první světové válce. Zahraju podpora od že doby to teď hesle všech last night show na všech možných přáních a tak dále. Ty vole. To je šílený. To je šílený čete. Jako já si lolko pamatuju jako indie chujovinu, kterou jsem objevil úplnou náhodou, protože jsem prostě šel na stránky doty a chtěl jsem si tam stáhnout mapu. Jo, a prostě hrál se si říkám si ty vole tu hru nikdo nezná, ty jo. Ta hra je tak zábavná, abych si třeba byl znal víc lidí Dobry prostě. Den. Bousanji, děkuji za pět měsíců, zpět. A teď je z toho takovej kurva fenomen, ty vole. Vlastně, lolko hraje víc lidí, než je aktivních uživatelů na Steamu celým. S vlastně má to seriál, který je nejsledovanější věc na Netflixu, se sadilo to hru na oliheň. To je prostě... WTF. Teda teda už je škoda, že ta moje láska k lolku už uvadla docela, no. A no, tak naštěstí jsou už jiné hry, takže můžu s tím univerzem být ve spojení skrz něco jiného. hraju o stream toho Ruin Kinga. A Arcane je super. A TFT mě taky baví, no. Akorát prostě lolko je... Až moc toxic pro mě, no. Flying je dobrý proti fighting. No, no, protože jsou jako na blízko, víš co, a oni ti uletějí vždycky. Tak pak helmou si mluv, G, myslím. OK, dobře. Ale akcie ten centu stále klesají. Opravdu. Tak ono je to podle mě kvůli Číně, víš co? To je podle Číně, Číně. to kvůli Číně, Protože Čína zakázala mladým hrát prakticky když jsi pod 18 let v Číně, tak nemůžeš být gamer, absolutně. Můžeš hrát jenom dvě hodiny týdně, jenom v určitý den. A když zrovna v tu hodinu něco máš, že prostě se k tomu nedostaneš, tak si zahraješ velký kulový. Vlastně možná... Jo, dvě hodiny týdně no, jeden hodinu v pátek a jednu hodinu v sobotu, mám dojem. Ne, klesají doslova všechny akcie kvůli Omikronu, no tak taky no. Je potřebují pure cash, aby si mohli koupit toaleťák do zásoby. Aha, nemůžeš nikam jít? Dívej a ja čum. Použiju rock smash a rozmrdám ten shooter tady. Wow. Musíme je rozmrdat, aby nebyli v cestě. Jestli si to odznáček od z Jimu ve městě, tak bys to taky mohla dělat. Samozřejmě musíš porazit lídra Jimu. A to jsem já! <laughs> Zdrhla vole. Paráda, no. Třeba to nové MO od Riotu bude na úrovni Lost Arku, koupium. No já bych, já bych, si přála aby to bylo, no. Ale pro mě to nikdy nebude na úrovni Lost Arku, pokud to bude vypadat tak barevně, jak to vypadalo na tom prvním filmečku. Co to je? Co tam má? Geoduda zase. Jak no? Aha. Na kámen to není velice efektivní. Tak pojď, Filvexi. Pojď ho zestříkat, kameňáka. To to dismantle, plánuješ ještě hrát? Já si to stále docela to baví mě to jak si A jo, mě to taky baví. Denny, ten dismantle, to je dobrá hra jak prase, to je dobrý jak párek. Je strašný chill. To prostě vychytali, no, si vzali tu esenci survival her a úplně to posekali, aby tam zůstala čistě ta esence, no. Charm. Budeš můj. Rozdáme <laughs> no si to. Aha, harshly felt, jo, nechceš mlátit někoho, koho miluješ, přesně tak. Aha. Ty vole. Jo, má jaký sandstorm, da fuk. Je už ho poplivej. Já si počkám na MMOčko, Imagine v to Markin prostředí je ve stejné grafice jako ten seriál. <laughs> jo, tak to nebude no. <clears throat> to nebude, viděl jsem první záběry a to, že to bude vypadat jak Arkane, to... To se nikdy nestane no. Jako možná to bude vypadat trošičku víc realističtějc, ale Arkane, grafika, to si nevím představit u jakýkoliv hry, že by byli schopní... Cool note. Dá bych z toho Runkinga na stream, dám dohrále ty vole, pro mě, ale svůj stream tady rituálně vraždit nebudu. Já už se dávno odpoutal od nějakého dohrávání her, já to vždycky tady nějak nakousnu, aby lidi viděli o čem to je, případně si to zahráli sami. Ale dohrávám to off stream, jo, já prostě skáču z jedné hry na druhou. Protože to podle mě lidi zajímá víc, prostě na to nahlídnout, než prostě dlouhodobě sledovat něco. Jako některé hry hrajou dlouhodobě, jo, který se na to hodí, který, u kterých jde poket. A třeba tohle je super hra. Na poket. To bych klidně mohl hrát i v tom segmentu, který chci dělat od 8 do 10. Je to je strašně hands off. To je ten Jim? Ale Ruined King, ty vole, to je... Oh, to, to, ne, to je, to je prostě úplně příklad hry, Teda se na stream nehodí. Počkej, můžu obejít. Já můžu jít rovnou za tím lídrem. <laughs> A do nás bírat Jsem fuck it. Počkej, tam filvek like na první místo, ten je rozjebená hůvna. Ahoj. Na zdár. Na tohle na ním hodin, na ní ten do Na kopána wow. jde úplně nahoře v dáném městě, kde si za ten popypal ze země. Jsi jo hodně zábavy. Ty jo. Ty jsi hodně najetej, viď? Arkane grafika je dost podobná jako Borderlands, to je pravda, to je pravda, akorát asi tak desetkrát tolik detailnější. A hlavně méně barevná. Ale jako jo, je to, je to nádherný, to, to, takhle by podle mě měla vypadat ta jako... Prostě mainstream grafika, víš co, když, když to snaží udělat kreslený, aby to nedbral tolik výkon, tak Takhle by to mělo vypadat. Prostě je okreslený, ne tolik detailů, ale asi ne barevný. Okay. Tak. Připrav se být one šotnut. <during the gameYeah> oh, jak to odletělo? To je teda spokojné hry na Switch byly příliš easy o vadině bylo jako se na těch hrách vůbec nekecal, že při tomto remakeu se znovu naučí, jako se to v minulosti robilo. Tak je to remake starý hry, jo, tak je jasný, že to bude ta stará hra. Dej si vidět ty zábry o RPG. Že to F, myslím to je, Kačena je děkuji za subo. Když to ukázovali poprvé ten Riot Forge, že prostě dělají hry a je u někoho jiného, a tak ten má Wanderlens tak je i barevnější, asi k tomu víc spíš. Já bych klidně bral, by to bylo míň barevný, ale Wonderlands na to se taky těším, no. Na to se taky velice těším. Akorát teď se to... Skurvený Omikron, fakt. Pak jako většinou se snažím najít pozitivní věci na všem, jo. A hodněkrát mi to nedělá problém, ale prostě ta mutace, nebo ten covid obecně, na tom se těžko hledá něco pozitivního. To je snad jediná věc, co na tom se dá najít pozitivní, tak je ta, že prostě se věnuje větší pozornost zdraví. Jo. Je prostě se pušuje vývoj léku a tak a lidi víc vnímají práci lékařů a vědců, co se snaží vyvinout nové léky. Ale to je fakt jako jediný, jako všechno ostatní je ovlivněný negativně. Lidi se hádají, lidi na sebe nadávají. Dezinformace, ty vole se točejí úplně všude. Hry jsou opožděný, všechno je zavřený. Hrozný. Kolika procentek si růň Kingovi přibližně? A... Jsem... Myslím, že jsem těsně předtím, než poznám a hry. Ještě ještě hrá Age of Darkness, což bude plná verze, třeba teď je tam nový hrdina. Fakt jo, oni ho přidali, nice. Tak když si mohl znova zahrát, Age of Darkness se vždycky bavilo. Nebo mega bavilo. Určitě jo, určitě zahraju. Jak to, že první gym leader je zase kamenej, jak v první generaci. Lidl Brock, ty jo. Mám pro tebe foto na pozadí, když ti to mám hodit, si můžu už teď nebo až po streamu. až to bude koupit web do té, tak to půjde. Budou někdy Pokémon hry na konzolích, však tohle je konzole. Nebo jako myslíš PlayStation a Xbox? To nevím, no. Těžko říct, s čím se spolčí i Nintendo dřív, jestli s PSkem nebo Xboxem. Asi, asi dřív, tá, s PCčkem. Asi dřív se spolčí s PCčkem, než s PSK nebo Xboxem. Jako PSK a Xbox jsou přímá konkurence. Double team. Počkej, jaký move? Double team. A jo, on dostal novou, novej move. Double team, by moving rapidly, user makes user copies of itself to raise its evasiveness. Aha. Ty nevím. Tak místo teklu to dám, ne? Jo, to má... To má takový tank ability, že bude... Že bude těžký hitnout, a když hitne, tak musí žít útok. Double team je na no tak to jsem rád, že jsem to nahradil za teklu. no. Počkej. Forget ten old move, keep old moves. What the fuck? Já jsem piča! Kurva, mohl umět rollout. To je jedno. Onyx. Já vem si tam Onyxe. Jo, děkuji ti za skvělý mečery, mega rád jsem tě zase viděl, jsem ten, jak jsi mu předával tu cenu u Charmy. Jasně, jasně. A ty jsi vyhrál to křeslo, nebo disk, nebo ten, ten mekáč? No, tak jako, klikáč, že jsi vyhrál, no? gratuluju, ještě jednou. To pak je zítra v plánu. Tak nový vole, samozřejmě. Uh, umřel to nonix. Neumřel, what the fuck. Eee... Uh, nový vole... A... To se jako klasika, no. To co vždycky. Cože? Je cheating, vole, ono healnul. Počkej, hm. co? Jsem mu neubral vůbec. Jako postříkej. Když se by nás takovýž dost na botým a pokem, tak je skoro untouchable v tom souboji. To jo, tak než se ti to povede, tak tě několikrát hitne, že jo? Ale jak na dlouhý souboj by to nemuselo být špatný. Karaný dost, co to je? Jo, ten disky vyhrál, jo. toto to do prdele je? Vypadá jak nějaký five head dinosaur. No, jako zase postříkej. Ty pičo, chudák Filvex. Stříkej. Nemá něco jako quick attack? Not giving up, not yet. No ale jo, my se s tím kamaráde. Zase poušen to je čítr, vole. A se projebal tak, že mu to nepomůže. Ale přehýlež, kámo. Stříkám moc efektivně. Jo, ten je z fosílie, aha. Když se to tak vezmu, tak ten Ruin King je hodně podobný Pokémonům, no. Když moji pokémoni jsou podobný těm old school RPGčkám obecně, ve kterých se Ruin King inspiruje. Nějaká evoluce bude. Byte se chce naučit k sozi. Tak asi místo tak kluna. Kdyby nepoužil počet, tak by ho zabilo. No, oni jsou hloupí. Je to přece jenom gym leader, ty vole. Ty, mean look. No hurá, jsem myslel, že hrát nebudu. To nemůže být, moji namakaní pokémoni! To je 2000 dolarů. RuneKing je JRPG, pokémoni jsou technicky taky JRPG. Jo, to je ono, no. Nepoužila? Počkej, tak je to chlap nebo ne? Úhelný odznak jsem dostal. A já si myslím, že tímhle to můžeme zapíchnout. Pointov jako každé pokémoní hry je pochytat všechny pokémony a sebrat všechny badge. To je 86, co? pozdějá všechny badge a vyhrát čampionát. Co to je? Stealth Rock. Aha. To je dobrý. Sti stickers, jaký stickery. Musím měl dát zalír, no tak ten příští půjde zalír, to je jedno. Stejně to nebudou Pokémon, který budou nějak light gameový. Tak jo. Hej okay, lidi, to by byl pokémon. Možná to ještě zahraju na chill, uvidíme, jestli se mi nebude chtít radši hrát Dismantle nebo TFTčko. Uh, já jdu, už je po půlnoci, Jestli tady mám furt nějaký kluky a holky od Petra Jiráku, tak ho pozdravujte a že děkuju. Když on byl v chatu, tak mě slyšel. A já se nás budu těšit zase dneska večer mezi 6 a 7. Už nic se pod... Hey, Aha, děkuji za 60 korun. Ahoj, Hedo. Momentálně sáním 2p pemi se popláčí do vysledky o navinu, že si opakáte, ale je to tam paní, nebo to má jen nějaké speciální mise pro dva. Děkuji a pejka si vese. Já myslím, že Watch Dogs multiplayer je dost unikátní v tom, že jsou tam úplně jiný mise, jo. Ale jsou dobrý, hlavně takový ty speciální. Takový ty heisty takzvaně. A na to potřebuje čtyři, takže kobru nevím, spíš, zkus spíš kouknout na Dismantle, to vypadá jako dobrá kobra na jedné obrazovce. Takže se stačí koupit jednou, a nebo i takes two, no, to je hands down, nebo můžeš zkusit TFT ve dvou. To jsem taky zjistil, že je strašně superová kaple plezra. Děkuji ti za donate. Ok lidi, dobrou noc, užijte si zbytek víkendu, dávejte bacha na covid, chraňte se hlavně respirátorama a rozestupama, dávejte si na to bacha, ta nová mutace, fakt jako zatím bych uh, vůbec neriskoval, jo. Už je tady v Česku, kdo ví, kde to všude je. Kdo ví, co to s člověkem dělá, jo. Dobrou noc, ahoj.